snad by to ještě šlo zprovoznit, i když jako si nejsem úplně jistý, že tady to jsou dotykový tlačítka, když tohle jako zmáčkneš, tak vlastně se tam ozývají zvuky. Já myslím, že to je 2009. Dobra se jmenuje Dotkni se ducha. A vlastně původně táta chtěl do kanceláře obraz, a protože táta jako je architekt, dělá památky, tak jsem udělal tohleto, co se samozřejmě moc nezdálo. Tak pak jsem udělal jiný, ale tady vlastně to je tak, že když se dotkl toho ducha, tak on jako vydal zvuk každý jiný. Jako. Jen udělal takhle. No. Takže to bylo dobrý, že vlastně to nikdo nevěděl, ale kdo pak jako se odhodlal to mačkat, což se mi taky líbí, když se na ty obrazy může šahat. To je nasraná a zbytá sova. Tohle je Kurt Cobain. A ještě tady jedna sova je. No. Vlastně jak byla taková ta modrá abstrakce, jak to mělo být to oko její. Že to mělo fungovat jako dohromady. No. Co se týče těch vlastně textů a těch věcí výběru, že mě vždycky zajímá, jak to ten kurátor dá jako dohromady, jak vlastně v tom třeba najde zase něco jiného než někdo jiný, takže vlastně já jsem jako rád, že zase to má nějaký jiný jako souvislosti a i ta instalace vlastně jiná. No a vlastně je dobrý, že si vlastně udělal nahoře ten vršek a od toho se pak vyvíjel ten spodek, který jsme dělali společně takřka. A to je taky zajímavý. Předtím vlastně bylo daný takový jakoby téma, že jo, jakým směrem by se to mohlo ubírat, tak vlastně ten spodek je takový protipol tomu těžšímu vršku, kdy jsme se snažili, aby to byl takový hravý, dětský, trochu podivný koutek. Honzíku, podívám se na bubu. Chceš, že kde je bubu? Je tam bubu? Je tam bubu? Dobré odpoledne, vítáme vás na zahájení výstavy Václava Girsy, kterého tady zároveň také vítám. Vlastně v té výstavě jsme chtěli představit práci Václava Girsy, protože tady v tom regionu není dostatečně známá, si myslím, nebo dostatečně představená. A sám ten koncept výstavy postavila na tom, že chtěla představit takovou víc seriózní část jeho tvorby. A vlastně vidět to bude v tom, že je to zanesený v tom prvním patře především, který vlastně instalovala ona, a to přízemí instaloval Václav, a vlastně tam je čitelný teda ten jeho rukopis i podle toho výběru prací, i podle toho způsobu instalace. Název výstavy Dotkni se ducha je podle obrazu, který teda tady není zastoupen, ale původně to byl obraz, který Václav chtěl věnovat svému otci. Ale ten, vlastně to byl interaktivní obraz, podobně jako je tenhle. Ale protože to nebyl dostatečně seriózní obraz pro architektonickou kancelář, tak vlastně se nestal tou výzdobou. A to je vlastně jedna z otázek, kterou bych chtěla jako předložit k diskuzi, až vlastně to zahájíme, do jaký míry, který obraz je seriózní a který ne, jako vlastně, jak se tohle dá jako posoudit nebo hodnotit. A druhou otázku, s tou přišel vlastně Václav v tom, když tady s námi teď pobýval těch pár dní, tak říkal, že při jedných klauzurách přišel historik umění a říkal, že malba je pravěké médium. Takže to je jako taková druhá otázka k diskuzi, vlastně, než začne koncert, který proběhne v kulturním domě tady v České Bříze. Začne v 9 hodin, nebo v 9 hodin se tam můžeme přesouvat. A bude hrát Střešovická kramle, kterou jste tu už mohli slyšet před 2 lety, když tu měl výstavu Dan Vlček.
A k výstavě teda vyšel katalog, opět jako limitovaná edice tady s Černým duchem. A je připravený pohoštění tradičně ve vedlejší místnosti, který si můžete vzít na zahrádku, která je poměrně příjemná v tomhle parním dně. Takže... Tohle je zase ze série těch ilustrativních textů a tohle je jako skutečně ilustrace taky velký, že? No, ilustrace, teď Denisa to neuvidí, že? Jako, jo, to je jako noc je temná, jako hřích, sví se a děsí, pojedeme na saních, po kopcích a lesích. Co bych řekl, tak hlavně mě se tady dobře pracovalo v té galerii jako s váma, protože vlastně si myslím, že to děláte jako opravdu poctivě a profesionálně, že pro mě ten support byl jako hrozně příjemný a vlastně to jako fungovalo do vlastně posledního jako bodu od A až do Z a to je jako dobrý, protože člověk, když dělá víc těch výstav, tak samozřejmě někdy to fakt není jakoby moc ideální a jsou tam problémy a pak vlastně je hrozně fajn, když nějaká galerie, ač to není nějaká jako obří instituce, která je třeba dotovaná státem, funguje prostě takhle úplně perfektně na té bázi, takže já jsem jako rád za to, za tu zkušenost a vlastně se mi tady hodně líbí i to prostředí, jako je příjemně domácí, takže bych klidně tady mohl bydlet s váma, že jo. Skoro vaří. Proto se asi na mě tváří. Steve.